kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla. Mám zde sedmičku a postupně mám přičítat, až se dostanu na dvanáctku. Nejdřív si to ukážu na číselné ose. Takže mám sedmičku, a mám se dostat na 12, ale pozor, musím se zastavit ještě, na, si popovídat s desítkou. Takže 7 plus, abych se dostal k desíti, tak přidám 3 a můj cíl je na 12. Takže ještě přidám 2. 7 plus 3 plus 2 rovná se 12. A když se na to tak dívám, tak já jsem vlastně tady udělal rozklad příkladu 7 plus 3 plus 2, 5. 7 plus 5 rovná se 12. Tak vrátím se zpět a vypočítám. Takže jak to bylo? 7 a k desíce 3 a od desítky k 12 se 2. Já si myslím, že tyhle příklady jsou velice lehké, nezapomeňte se vždycky zastavit na desíce a všechno zvládnete.